Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další díl ze série Euro Truck Simulator 2. Jsme tady někde v Itálii, teď jsem zapomněl to město, sorry. A dneska pokračujeme v naší cestě Itálii, takže jdeme na to. Tak, protože tady tuhle sérii jsem natáčel už docela dlouho, tady jsem úplně zapomněl, kde jsme, ale jsme teda v Římě a pojedeme dneska. Uvidíme, co nám to nabídne za nějaký náklady. Zkusím si tady podívat na nějaký externí náklad. Tak, z Říma, jasně, nechceme Itálii. Já bych dal něco. Janov je nahoře, Bari. Můžeme Bari, anebo tady ječmen do Catanzaro. Catanzaro. Asi bychom dali to Catanzaro, co? Tak, kolik to má? Tun 27, tun tohle je taky 27. Co čtyři, jo, to je jako všechno docela těžký, jo, ale to asi se nedá nic dělat. Vidím, že je tady docela všechno. Tohle by bylo třeba úplně krásný, jo, ale to nebudeme riskovat. Bologna Sassari, 18 tun. Já bych chtěl je trošku víc jako dolů, no. Chtěl bych je víc dolů, takže ještě se podíváme na něco jiného. Co tady máme? Máme tady to Bari zase, 28 tun. Já mám prostě s těma těžkýma jako strach, no, docela. Protože jak vidíte, tak tady třeba zhutňovač Volvo, tak ten je jako daleko lehčí, jo. Tady do níz. Asi bychom si tam mohli dát takhle, délka trasy, že bychom si to mohli. No, to je lepší. Délka trasy a dáme si tam to Bari tady vidím. Sassari, to jsme říkali, jo, to je tam na tom ostrově. Ancona, Bologna, Neapol. Neapol, 260 km, prázdné palety, 22 tun, anebo tady použité obaly, 120, 125 tisíc. Není nic moc, no. Tady máme 191 totiž. Ještě teda dáme cena za vzdálenost. To by nám mělo hodit tu nejlepší vzdálenost, nebo tu nejlepší vlastně ten poměr cena vzdálenost. To asi bude nejlepší. Tady máme to Bari 27 tun za 350 tisíc, ty brďo, to je super třeba, jo. Běžná zakázka. Nebo tady, ale to je na sever, nechceme jet na sever, pojedeme dolů. Asi to zatím vidím na to Bari, tady máme 270 tisíc, to je taky Bari, jo, prostě to je Bari, 616 korun za kilometr. Dáme si tady to Bari, je to 548 kiláků, to bychom mohli. Takže dáme start zakázky, já se podívám, no, on je těžký, ne, něco jiného musíme vybrat, něco jiného, bohužel, nedá se svítit, to vidím blbě, 72 tisíc, ne, 102 kilometrů, to je 72 tisíc, a jo, jo, já jsem si říkal, jo, to je cena za vzdálenost, jo, dobrý, ne, jsem měl takový teď trošku zkrát v hlavě, jasně, tak, Pescara. Tohle je docela dobrý. 20 tun bychom mohli dát, jako no, 235 km. Dobře, tak dáme si tady to Volvo. To rypadlo povezeme. To vypadá poměrně dobře, aspoň to bude takový zajímavý. Jinak v minulém dílu jste mohli vidět, že jsme byli vlastně jinde, jsme byli někde v Německu a vezli jsme ten nadměrný náklad. Podle zhlédnutí jsem teda viděl, že jsem aj viděl, že vás to asi úplně moc nebavilo, takže budeme prostě pokračovat dál a nebudeme to ničím jako zbytečným úplně prokládat. Občas si třeba vyzkoušíme nějaký truck jiný. Si zajedeme prostě rychlou zakázku s nějakým truckem. Ale ona je totiž pravda, že prostě člověk, aby tady něco dokázal, tak musí jezdit, jezdit a jezdit, takže budeme se hlavně soustředit tady
na vývoj tady naší firmy, ať si můžeme do budoucna prostě udělat tady z tohohle traku nádherný show track a brázdit prostě úplně skvělým kamionem Evropu. Jako ono je to pěkný i tak, jo, ten kamion. Ale samozřejmě by to chtělo lepší motor. Tady jsem to vzal trošku z ostra. Chtělo by to lepší motor, chtělo by to hodně vylepšení, trošku vyšší kabinu, tohle myslím totiž není úplně ta nejvyšší kabina, co se dělá. Mám takový pocit, no není. Není. Takže vyšší kabinu, lepší interiér, prostě různě si tam můžeme tunit, že jo, ty interiéry úplně. Tady je možnosti, ty jo. Tak, my si najedeme teda nad to, tady k tomu rypadlu. Tak, dobrý. Připojíme návěs. A můžeme vyrazit. Tak, podíváme se zase klasicky na soupravu, ale... Souprava takhle pěkná. Nemáme teda vepředu žádný maják, je tady jenom vzadu. Má to natáčecí nápravy vzadu, ten návěs. A zatím jako rozjezd docela v pohodě. Asi s tím nebudeme mít úplně nějaký velký problém. Tak, já si tady musím udělat screenshot. Tak, tady si uděláme screenshot na thumbnail. Tak, musíme nějaký náhleďák, že jo, si udělat, takže uděláme náhleďák. Vypadá celkem pěkně. No a valíme. Takže vezeme teda 20 tunový rypadlo značky Volvo. Tenhle návěs je z DLCčka. Právě tam byly ty Volvo nějaký stavební tady tyhle rypadla a nějaký, myslím, tam jsou nějaký nakladače a tak dále. Fajn DLCčko za pár euro. Takže za mě se to vyplatí, protože jsou to kvalitní modely těch nákladů. Jo, a i se s tím pěkně zatáčí, jak to má ty natáčecí zadní nápravy dvě. Ten návěs, takže úplně pecka. Zrychlení taky docela fajn. Říkám, zase to není úplně nějak brutálně těžký, takže ono se to dá. Tak, tankovat nepotřebujeme zatím, máme ještě polovinu nádrže. Tak tady do kopečka trošku přidat. Dobrý, na sedmičku to vyjelo jak nic. Tak, ty jsi to pěkně prosvištěl teda, musím říct. Tak a vzhůru teda do té Pescari. Quadrelli SPA. Nevím, co to je za firmu, ale je možný, že to bude nějaká stavební firma, no. Někam na stavbu to možná poveze mají. Tak budeme dodržovat teda tu 80, dáme si tady hezky tempomat a už se jenom vezem.
se schválně ještě podívám, jak teda přesně pojedem. Tady máme nějaký dokonce nějaký vyhlídkový místo, vidím. Ale to je divný, tam není žádný moc zastavení. No tak na to se podíváme, kolem toho pojedem. A nebo jestli je to jenom nějaký místo. Co pak to je? To má takový foťák, fotoúlovek. Aha. Ty jo, tak na to se musím podívat, co to tam je. Tak, pojedeme tu. No, to je, to jsme tady kousek. No a pojedeme do nějakého. Nevím, jestli to nějaký třeba kamenolom. Ne, to by bylo větší ten areál. No, nějaké stavební firmy, no, pojedem. Takže to dneska máme takový zajímavý. Tak, dneska musíme už dobře trefit ten telepás. Tady se dáme třeba od toho levýho. Hlavně 30 za hodinu, ať nesejmeme tu závoru. No, otevře se teda tak, no, ale otevře, takže v pohodě. A co pak tady, nějaká dopravní nehoda asi to vypadá. V reálu by už všichni vytahovali mobily. A já mám tady odtahuji nějaký auto, aha. Pustý. Takže nějaký rozbitý auto. No jako musíme tomu trošku přišlápnout teda, protože jako i těch 20 tun nám dá zabrat, no tak přece máme nějakých 370-380 koní. Teď si asi nepamatuju, jaký to označení máme, ale myslím, že 370. Prostě se podívám, no 370, takže 370 koní, řadový šestiválec. No to prostě je slabší, no. Už aby jsme měli aspoň to 5 kilo. A já třeba vůbec nevím, jakou musíme mít úroveň, to potom zjistíme. To pak zjistíme, pojedeme se podívat do servisu a zjistíme to tam. Tohle je to trošku širší než ten návěs vlastně, ten náklad. Ještě se na to takhle podíváme. Ještě se na to podíváme tady z tohohle pohledu. Je, bacha. Bacha. Jo, jak můžete vidět, tak je to prostě fakt pěkný, jako no. Kvalitně udělaný model toho rypadla. Tak, ale. Možná bych si měl trošku zvednout tu kameru ještě. Jako teda sorry, že takhle otravuju, ale kameru takhle. Ale zdá se mně, že jsme se dívali moc dolů. Přizpůsobit světla. Aha. No, takhle je to lepší. Tam jsme se moc dívali do volantu. Tak, tady je ten fotoúlovek. Takže to znamená, že asi my si budeme muset... My si tady vyfotíme tady... to město, nebo nějaký hrad, nebo co tam je, nějaký zámek, takže zkusíme. Zkusíme teda ulovit, když už kolem toho jedem. A tady se nemůžeme hýbat, a to je nějaký hrad. Tak já to aspoň přiblížím takhle. Tak, fotoúlovek vyfocen, super. Tam se nám sekla ta volná kamera v tom svodidle, no, takže jsme se nemohli moc zíbat. Tak tady máme tunel, takže si rožneme světla. Teda ta kabina se nám vždycky hodně nahýbá, když projíždíme těma zatáčkama.
Tak zpomalíme trošku víc než na těch 30. Jo, ten DAF nás pěkně předjíždí. Nevím proč, ale myslel jsem si, že už tady někde sjíždíme. Tady za těma druhýma mítnicema, ale... No, to je kousek. Aha, tak ještě budou... Ještě bude nějaká mítná brána a pak už sjíždíme. OK. Můžeme si zase zapnout tempomat hezky. Zařadilo nám to 12 a už jenom jedeme. Aha, počkat, tak tady bude kruháč. Oh. Tak to, aby jsme tam nevletěli v té 90 nebo té 80. Tak zpomalíme. Aha, tam ty mítnice vlastně budou, protože budeme najíždět na další dálnici. No. Co je? Proč nejedeš? Proč nejede? Kámo? OK, no tak si tady stůj. Jo, jasně. Jako bacha, já vím, že máme natáčecí nápravy, ale ať neštrejchnem. Kruháč asi trošku zbytečný tady bych řekl. Tomu se tam trošku vyjel, ale tak to nevadí. Tak na to zase trošku šlápneme a už to určitě máme kousíček. No, jenom 80 kilometříků, to je pohoda. To je pohodička už. Autobus nás chtěl předjet a pak se to asi rozmyslel, zajímavý. Ale dneska tady není tak úplně pěkně teda. Kolik je stupňů? 31 stupňů, ty jo, hustý. Venku máme 31 stupňů. Já se třeba pamatuju, že to mě strašně štvalo, že tady vlastně nejsou roční období. To je taky jako celá škoda. Jo, že byste si to mohli buď to nastavit manuálně, nebo třeba podle reálného data, to by taky bylo jako dobrý. Ale... Pardon. Ale já jsem si stahoval vždycky nějaký autumn mod, jako podzimní mod, někdy i
jarní mod. A oni jsou ty mody jako fakt pěkný. A třeba nejlepší zimní mod, tak je ten Frosty. Jo. Ten je úplně fakt topovej. To aj poznáte vlastně tu kondici na té silnici, že někde jsou nějaký jenom třeba poprašky a někde je to fakt jako kluský, ledovatělý a fakt to tam jako reálně klouže, takže... Takže prostě to mají jako hustě udělaný, no, ten mod. Vždycky, když začala zima, tak jsem si ho stáhl, abych tu zimu nějak i přenesl do té hry, ale... Ale tento rok jsem s tím modem vůbec jako nejezdil, no. Já jsem celkově přes zimu ani ten Euro Truck Simulator moc jako nezapínal. Už počka, tam nebyl tyhle pás? A jo, on je vedle. Já jsem tam, ale tady by mělo být taky, když je tady to téčko. Tak tady by měl mít telepás. Proto jsem sem kajel, že jo. Tak jako jo, no. Já tady jedu v pohodičce, už jsem malem boural do té závory. Paráda. A tam byla právě značka telepásu, protože... Ty modré značky, tak ty znamenají, že platíte, mám pocit, jenom kartou. Pak jsou bílí, tam platíte v hotovosti. Doufám, že neříkám blbosti, ale myslím, že to tak je. A pak jsou právě tam ty žlutý cedule, to znamená ten telepass, to, že máte jakou předplacenou kartu. A to platíte. To jenom projedete, ono si to pípne a vy zaplatíte buď to potom na internetu, nebo předtím. Aha, tak teď se mi zhodila hra. Teď se mi zhodila hra do toho, do... Pardon za střih, teď se mi hodila hra do lišty. Mám pocit, že jsem sejmul značku, no jasně, takže mám 2% poškození, super. Takže mluvil jsem o tom telepásu, takže můžete vlastně projet tu mítnou bránu, jenom vám to započítá do vaší karty telepás. Akorát buď to na tom máte vlastní vyhrazený pruhy, což je vlastně taky jako výhoda toho telepásu, že nemusíte někdy stát ty kolony na ty normální pruhy. No a pak jsou pruhy, kde je třeba platba kartou a i telepás. No a tam vlastně ta značka toho telepásu na té modré ceduli byla, což to by měl tam být jako telepás, ale jak jste mohli sami vidět, tak tam nebyl, takže OK. Stává se. Tak a my už jsme kousek od toho od místa vykládky, takže tady se dáme doleva na křižovatce. A já si myslím, že už je to pár set metrů jenom, nebo pár kilometrů. No to už jsme tady u té firmy, jo, takže... Tak, tady máme 60 za hodinu. Tady nejsou ani pruhy, takže tady myslím ani okolní doprava jezdit nebude. Tak tomu trošku šlápneme, tady je asi nějaký stoupání trošku. I když mě se moc nezdá, ale je tady nějaký stoupání. Je dobrý, jak je to takový chytřejší, že když na to fakt šlapu jeden toho kopce, takže to nezařadí o 2 stupně, ale jenom o jeden. To je jako... To se mě třeba líbí, no, to je... Že na to jako nekašleli, je to docela dost dobře promyšlený. Tak, no, na stavební firmu to teda moc nevypadá.
jestli můžeme i zvážit. Můžeme i tady, jo, můžeme. Schválně půjdeme se zvážit. Mě zajímá, kolik naše souprava váží. Doufám, že se tam teďka trefím, ty jo. A myslím, že by ta váha jako měla fungovat, no. Nebo ne? Nebo jako nefunguje? Já jsem myslel, že to normálně fungovat bude. Aha. Tak to jsem se asi spletl. Tak nic. Tak zase jeden, protože někde já mám pocit tady v American Truck Simulatoru, že to ukazovalo. Tak škoda. Tak jdeme parkovat, takže tady máme docela taky dobrý ten parking, takže si to tady dáme pěkně těsně podél té zdi. Tak musíme dát pozor na tu přední část toho návěsu. Tak vyhneme se na poslední chvíli těm barelům. No, paráda. Tak já to trošku tady srovnáme. Ještě by to chtělo. Tak ale teď by nás to mohlo vzít. Super. A my se srovnáme ještě teda s tím návěsem, aby se jako neřeklo. Tak já si myslím, že to je víc než dobrý. Tak. No super. Tak odpojíme návěs. Tak dneska jsme nepostoupili další úrovně, ale to vůbec nevadí. No a jsme teda úroveň 5. Podíváme se, jaký máme nový vylepšení k dispozici. A já si myslím, že už bychom mohli teoreticky vlastně i návěs si koupit. Teď zase nevím, proč se to z nějakého důvodu seklo, nevadí. Tak, co tady máme? LEDky, konečně. Přední LED světla je, tak to si pakujeme. Hezky vyměnit. Máme tam výfuk, jak jsem viděl. Už máme blatníky. Máme to docela dost, jako teď nám tady to přibylo. No super. No tak v příštím díle bychom se asi mohli, i když půjdeme se na to podívat ještě teď, a já se teda podívám. Máme 970 tisíc, kolik máme teda splatit, kolik jsme si půjčovali, kde to má banka tady. Tak my jsme si půjčili 2 miliony 400 tisíc, no tak to ještě, ale já se podívám, a fakt můžeme ty návěsy. Ty a tady máme ten Feldbinder, to jsou cisterny, pak tady máme krone, návěsy, Schwarzmüller, a tady ten standardní návěs máme, to je super, ale ty krone návěsy už máme dávno zpřístupněný. Ty brdio, no ale ty jsou to, aha, 820 tisíc, jo. Takže, my tady asi nemůžeme vůbec nic. Jedna náprava, to je jenom kratoučkej, to asi ani nemá snad cenu, ne? Proč tady teď nám se tam něco odstranilo, že jo, tam ty bočnice. Ty jo, mohli bychom si koupit návěs, co? To bychom fakt mohli. No a my ho budeme mít v Brně. My si ho budeme muset vyzvednout v Brně asi. To asi budeme muset jít do Brna zpátky, tyjo, aby jsme si ho vyzvedli. No, ještě to necháme tak, jak to je. Protože to bychom si ho fakt museli vyzvednout, bohužel teda v Brně, no. Ještě tady pojedeme nějaký návěsy, pak to teda budeme stáčet asi přes to Brno. Třeba si pak ve finále koupíme nějaký lepší. A já se teda podívám, jak daleko máme. To máme docela daleko. Takže já ještě přejedu rychle do toho servisu schválně, to bude rychlovka. Víš, kam jedu, tyjo, tak řeknu, ne? Tak stop.
Rychle přejedeme do toho servisu ještě. Tak, tady musíme teda se vrátit. Akorát nepojedeme tu dálnici. A pojedeme tam rovně. Okolo toho sjezdu. A pojďme se podívat, já bych chtěl třeba ty světla. Pojďme si trošku vylepšit náš kamion. Já vím, že tady trošku teď překračuju maximální rychlost. Když já si užívám, jak ten kamion teďka hezky jede. Bez toho návěsu. Stopka, ale. Ježišmarja, ty vole. No, tak to nebylo vůbec profesionální. To vůbec nebylo profesionální, takže trošku asi sklidníme a budeme jezdit normálně. Tak máme tady tu 70, jak pojedeme 70, víc ne. A podíváme se teda na ten servis, do toho servisu. My jsme mohli, no, si tam něco vylepšit, aspoň to ty světla, no. Protože oni úplně ty světla úplně dodají takový jiný look tady té skány, jako fakt jo. Takže jsme mohli v interiéru už i ten digitální, ten přístrojový panel, ten taky jako vypadá fakt dobře. Tak, tady máme 80, takže to trošku můžeme rozvalit. Tak a my se dáme, za náma nikdo nejede, tak se dáme rovnou do levého pruhu. A tady budeme někde odbočovat doleva. A nebo to musíme... OK, aha, takže to je takhle, tady bude sjezd do toho města. My se tam potom nějakým podjezdem tady pod tou dálnicí dostaneme. A pod tou rychlostkou. Teď mě taky napadlo, že bychom někdy nějaký den mohli dát stream tady na YouTube. A dali bychom to jako pokračování Eurotruck Simulatoru. Akorát bychom to prostě streamovali a dali bychom to třeba nějak delší dobu. Uvidíme, jak dlouho by mě to bavilo. Ježiš. Tak, OK. Dali bychom to se stejným jako pohledem na ten volant a tak dále, ale mohli bychom někdy dát jako stream, no to by bylo taky fajn. Tak, podíváme se teda na ten konfigurátor. Co tady můžem a nemůžem? Máme teda tady ten motor, to jsme říkali, že ne, protože to je jenom prostě o 10 koní, to je prostě nic, jako jo. Nechcem. Tady vidím úroveň 6, může být nějaká 400, 420, já si myslím, že 500 je někde tady, takže musíme být prostě minimálně ta úroveň 10, 12, 14, něco takového, no. Pak teda na ty nejsilnější až úroveň 29, to se nás ještě rozhodně fakt netýká. Retarder, to jsme taky řešili a tam byl docela dost velký příplatek, pokud si vzpomínám. Dáme si tam tu 895. Tak, do výběru a tady máme s tím retarderem, my máme 292. 245 tisíc, tyjo. Uf. On ten retarder je ale prostě fakt dobrý, jo. Hele, necháme si to tam.
Uvidíme, co ještě si třeba vyberem. Tak, tady už nic nechcem. Standardní light interiér. No jasně, necháme si ten light. Tak, nějakou barvu. Tahle je za 26 tisíc. To jsou všechno laky za hodně peněz. Ani řešit nebudem. Tak, ale jak tady vidíme, tak třeba ty světla, jo. Plastové LED. Ty jsou prostě, to vypadá úplně jinak ten trak, ale úplně. Takže si tam necháme, dáme si ty mlhovky. Nemůžem? To jsem se asi spletl tady. Tady tyhle dálkový světla, tady můžeme taky nahoru světla tovární, dáme si je tam, protože on ten trak vypadá hned dobře s těma světlama. Bočnice už můžeme, jo. Tady za 21, za 22 tisíc, jak to vypadá. Tak když tam dáme jenom, no takhle to plastový, to asi stačí. Tak vzadu už můžeme mít tady, to je zajímavý, že tady třeba můžeme mít už ty exkluzivní. To zatím nechcem, necháme si to zatím takhle, když mohli bychom tam dát takhle, no. Dáme to takhle. Jaké je v tom, aha, tak necháme si tady ty plastový, to se mi zdá lepší. Tak, kola zatím měnit asi nebudem. Tady můžeme už vlastně ten výfuk, to je jako docela funny. A nechcem to. Tak, kde nám to ještě bliká, co můžeme, jasně, můžeme už tady okolo okna to zatím necháme, protože ten trak jako není zase úplně tak hezký. Tak, co můžeme, tady nějaký ten přední nosník, to nechcem. Nějaká lišta, nevím k čemu bych to měl. Jo a tady máme nárazníky. Tak si ho dáme, no, teda ono je to docela mastný. Low beam, parking lights. Takže to když rožnem světla, tak se nám rožnou i ty mlhovky, necháme to takhle. 347 tisíc jsme, jo. Tak to je docela hustý. Tohle necháme, ale pak už taky máme tady možnost vlastně těch lakovaných částí. Ale zatím si to necháme takhle. Tak, interiér, tady jak vidím, tak zatím nic měnit nemůžeme. To je až tady ambientní podsvícení, který je třeba strašně hustý. Tak je až od úrovně té další, 16, to je další. Klimu, jasně. Tady zatím nic vymýšlet nebudeme, navigaci nechceme. Emblem, jsme si dopředu jako mohli, ale ono to stojí 11 litrů, to teď nebudeme řešit. Stoleček středový, ty brďo, no, jsou to jako pěkné věci tady. A jak si to tam dáme, ne? On s tím stolečkem to taky vypadá jako jinak, ten interiér. A tady vidím, že můžeme už aj konečně, ty jo. No, co? Tady tahle se mě tam strašně líbí. No tak jo, já se na to teda trošku třepu, protože to stojí fakt hodně peněz, ale máme teď nějaký milion skoro, takže si to asi dáme. Model, tyjo, dáme si tady model. A to vypadá fakt dobře, tyjo. To tady mají ještě, tady mají model návěsu. Tyjo, dáme si tam model, ne? Já jsem totiž strašný jako na modely, já úplně miluju modely, já mám sbírku modelů jako aut. To úplně je moje. Hele, tady si dáme, tak si to trošku vytuníme, no. Tady si dáme takhle skřínky. Polštář za 2000, tak to je zase jako, co to je jako za cenu, tyjo. No tak dobře, dáme si ETS-kovej. To je deka, že? 10 tisíc. No, tak jako, hele. Zase jako 10 tisíc za deku fakt dávat nebudu. Možná bychom tohle, to obložení, co, když to zatím necháme bez toho obložení. Když dáme tady nalakovaný, ne, to už je drahý. To už je drahý, to už necháme. Necháme to tady s tímhle.
373 tisíc. No tak to je asi teda... To je asi naše, no, takže... Halogenová světla jsme vyměnili teda za ty ledky. Máme tady plno těch světel, to jsou všechno dálkový světla, že to aj bude vypadat pěkně. Vyměnili jsme si, největší investice byla teda do toho, do té převodovky s tím retardérem, takže máme retardér, to stálo tady skoro tyjo 200 tisíc, no. Hodně. Tak, nižší ten nárazník jsme si dali. Máme tady nějaký úpravy v interiéru. No tak, tak jo. Takže tohle je náš nově upravený truck. A ono to fakt jako vypadá, už jenom tady ty světla, prostě jak to bliká a svítí to ledkově, to je fakt jako pěkný. Ty světla jsou, ty světla se prostě k tomu hodí, než tam ty základní. Tak, já vyzkouším. No už máme teda i retardér. Takže můžeme brzdit retardérem. Tak to je paráda úplně. To je paráda. Tak, kam jedem ale? Já zůstanu tady. Zůstanu tady, je parkoviště, že jo, hned za mnou. Tady parkovací místa. Ještě se trefit do pruhu. Tak, takhle to tady ještě takhle nacouvu. Tak, OK. No tak jo, ježišmarja, to je parkování, tak to ne. Počkej, tak to musím trošku. Tak. Tady trošku srovnám maličko. Tak, výborný. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tady tyhle menší úpravy, co jsme měli na tom traku, nebo co jsme tady udělali na traku, jak se vám líbí. Jo, jsou to drobnosti, ale nemáme zatím na víc věcí peníze, takže musíme vydělávat. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já se s váma loučím a prozatím ahoj.